Čau lidi, tak dneska máme už ahoj. Sobotu, probudili jsme se tady v tom apartmánu, ten za chvíli opouštíme, dáme si snídani a vyrazíme už do našeho domosoru. Do Omiše. Konečně tam nebudou ty obdobné kamery. No, ubytování budeme mít asi až po obědě. Ale my půjdeme hned na pláž, táta nás pak ubytuje a dneska už si budeme užívat. No. Tak jo, v noci jsme se vyspali hezky. Stihli jsme video do jedny do rána. No asi do jedny do rána, ale tady je hrozně pomalý internet. Takže jsem ho vůbec nemohla vydat, takže dneska během dne. A jinak je hotový, takže... Dneska budeme stříhat, nebo natáčet a stříhat další. To už ty Vánoce už budou vidět. Oni už tam to uvidí, no. Ale jenom říkám, proč nebylo hned. Tak jo, tak my se přichystáme a vyjíždíme. Ondra už je na cestě, takže tam bude možná dřív jak my. Tak, za chvilku vyrážíme. Jsme na cestě, zase opět. Jeli jsme z Vodic, jedeme do Omiše. No. Máme to kousek. Ještě 54 km. Vůči včerejší porci je to opravdu kousek. A před náma je Split. Za 20 km sjíždíme. Venku 29 stupňů. No. Už takhle ráno kolem 9. 10. Bude krásně. A poprvý tenhle rok jedem a neprší. Ani v noci nepršelo. Takže to je zajímavé, že? Jo. Pokaždý pršelo a teď ne. No, já už mám na sobě plavky. Takže já už jsem připravená na pláž a dorazíme tam asi kolem 11. Já nás budu ubytovat a kdy půjde s dětma na pláž. No, my už půjdeme. A začnu uploadovat video na YouTube. No, uvidíme, jak se to bude dlouho nahrávat, má proto, to. Protože ten internet tady to není úplně na YouTube. No, no já jsem říkala, bude krátký video a má asi zase 37 minut, takže my hrozně natáčíme furt, no. Kdo nás sledujete teď na cestě do Chorvatska a neviděli jste naše předchozí videa, tak se podívejte ještě na sérii z Bavorska. No, jsme byli, je to 14 dní, jsme si taky užili, to bylo bez dětí, super. Oni slíbili, že už budou dneska hodný. Zatím jsou hodný, mají tablety, je unavený. Tak uvidíme, no, oni už se těší na pláž. Koupím ti kukuřice, když budeš hodnej. Jasně. Ano, Sofie. No, koukej na pohádku, jo? Tak, my se budeme soustředit na cestu, ještě to máme kousek a pak asi ještě natočím něco cestou, až budeme tam poblíž moře a teď jenom po dálnici, tady není nic. A nebo nám klidně napište do komentářů, co by vás zajímalo z cesty nebo tady z prostředí. No, jestli chcete tam něco natočit a my budeme tak natáčet, co děláme celý den a tak, no, a život tady. Tak zatím jedeme, zase pokračujeme. Za Splitem a přijíždíme ve stejný čas jako minulý rok a samozřejmě zase kolony. No, kolony si myslím, že budou až do Omiše. Máme to ještě 13 kilometrů. No a teď se budeme jako v tom našem pruhu to docela jede, ale v protisměru je to několik kilometrů. No, teď takhle pojedeme. De facto vlastně po celý tý cestě až z tý pláže, až sem, nebo z toho Duče, tak až do Splitu je to spaný. A teď jsme se trošku rozjeli, takže když pojedeme aspoň takhle, tak to bude super.
Konečně přijíždíme, jsme na místě. Stresová situace. A teď to nastane. Ne, mě vůbec, já jsem to, už mám zase, jsem psychicky a snadně z toho kopce tady. Tak, tady půjdeme pak na pláž. Tady bude naše pláž. Půjdeme na tomto skákací. A tady musíme odbočit nahoru. Ne, už je šest. Pouští. Tak, teď si vyjedeme ten náš kopeček. A udělali to asfalt, ne? Nebo ne? Aha, jako minulý rok. Ne, tady byl beton. Nechceš nikoho potkat. Tady nechceš nikoho potkat. Zatím tady máme jenom lidi, auto ne. Jo, udělali tady novou silnici. Tady byl všude beton, už je tady asfalt. No, tak tady je beton, ale. Tak tady už zase ono. Už vidím náš. Tak, jdeme. Teď se děj vůle boží. Hurá. Pořádně to rozjet. Zase papouš. Jo, vidím náš apartmán. Papouše. Tady je náš mosor. A jsme tu? Hele. Ondra tady ještě není. Tak co na to říkáš? Dobrodošli. Ahoj, dorazili jsme do Duče. A já vám chci ukázat pokoj, kde bydlíme. To byl výhled na moře. Tudy přicházíme do pokoje. A tady mám balkon. No a vcházíme dovnitř, jsme v prvním patře. Jsou tady tři pokoje. Máme jedničku. A tohle bude náš druhý chorvatský room tour. Tak, vyšel jsem dovnitř. Tady je velká postel, to je naše ložnice. Nahoře klimuška. I tady jsem já. Sofinka leží. Na druhé straně budou spát děti, to je rozkládací. Máme tady televizku, kterou stejně nekoukáme. Tady je balkon, kde sedí Kuba. Tam někde schovaný. Tak dál. Máme tady samozřejmě koupelnu, sprcháč, celá velký. Tady něco na vytírání, ručníky. A tady už standard, umyvadlo, záchod a tak dále. Nevím, jestli nám to taky domácí nechali nějaký fér. Jo, nechali. A tady vám ještě ukážu, jak doháníme resty. Už tady exportujeme video ze včerejška. Bohužel máme tady takové polní podmínky, takže stříháme dneska v iMovie, protože Lumafusion nám tady nejde. Tedy stříháme obvykle. A tohle je kuchyň. Tady už se vaří. Tady už se vaří, dneska máme guláš, těstovinky, jaká klasika. Jo, tady je pilidlo. Tady dole je lednička. Tady je skřínka na nějaký chleba, na takové sušenky, blbosti. Je tady ještě trezor na nějaké cennosti. Zrcadlo. A tady je velká šatní skříň. Tam se vejdeme všichni tři. No. Takže si dáme nějakou sváču. A děti už se nemůžou dočkat. Jdeme hrát na pláž. Mamka taky ne, pojďme na pláž. No, já mám tady ještě budu půl dva video. Tak já dorazím později. Jo. No. Tak letím, ahoj. Tak my se chystáme k moři, Sofi, natěšený, veď? Jo, opatrně. Co tam je? Nic nejez, prosím tě. Proto. No. Jdeme z našeho kopečka a jdeme na pláž. To z mě radši nic nejez. Tak běžte. Tak jsem zvědavá, jaká bude voda. Já jdu po schodech. No, ty už končí a jdeš po betonu. Hlavně nezakopni. A je to vidí takový kopec. Náš apart nám je tam v rodi. No, máme nahoře, no. Jo. Tak mosor. Já jsem papouše. Jo, tak pojď, Sofi. Jdeme. Jdeme tam. Půjdeme hned do vody. Jo. Vázíme na pláž. Běž. Tak,
Tady je naše pláž. Lidi, já půjdu na to velké, na fukovací. Mhm. Tak se podíváme, kolik je tady lidí. No, celkem to jde. Děti se konečně těšily na písek. Tak se dočkali. Někam tamhle dáme deku. Jo, tak jdem. Hurá, už jsme Sofí v moři, viď? A fouká nějaký vítr. Kubrno, jaká je voda? Ty jsi už tam plaval. Jo. Není to studený? Lidi, já jdu pro rybu. Pro rybu? Jsem na to zvědavá teda. No. Takže taková je voda. Takový menší vlny. Tak tamhle jsem dala deku. Držím místo ještě Ondrovi, Báře. Přijdu za chvilku. Máme čukobár. Sofie už je ve vodě. No, Sofie, úplně teplý to není, ale jde to, viď? Jo, no. Ale když to bude tak dlouho, tak to bude teplé. Jo, jdeš plavat. Sofí, toho nafoukneme až zítra, jo? Protože jsme dneska přijeli před obědem, tak aby jsme si to tady aspoň užili. Jinak bychom přišli až dlouho. Jdeme plavat. Jo, tamhle to nafukovací hřiště. Tam se Kubina taky chystá. Bacha, je to slaný, nezapomeň. A budeš se učit plavat, jo, Sofí tady? Ne? Já budu. No, tak fajn. Kubina někam zmizel, on se těší na kukuřici. Jo, tamhle, zelený plavky. Už běží. Ach jo, měl by začít jíst, aby trošku přibral. On si drží štíhlou linii. Jo. Sofí přichytla rybu, bych chtěla vidět. No, tak plavej. A Sofí, já si půjdu zaplavat taky, jo? Ano? Mami, já jsem chtěla rybu. Jo, no ukaž mi, no. Mami, já ji začal hudat, ale já se nechám chytla. Mami, pod nohou. Jo. A už mě takhle. Jasně. Jsi taková kecka, viď? Tak jdem zkusit tu vodu. Já umím mít čubičku. Čubičku, ty čubičko. Já umím, mami, no. Když taky s tím pískem uděláš, tak to bylo jako kdyby to bylo. Ale no. Máš mi na vodu. Já jdu plavat, Sofi. Já jdu tam. Tak, Kubina už je ve svém živlu. Minulý rok jsi tady kopal se Šimonem, s kámošem. A byl na bosu. Je to? Že byl na bosu. Teď už jsme konečně vzali boty z domova. A míč, viď? No a udělali tady nový asfalt. A tady byl taky beton. Nový branky, takže úplně super hřiště. Takže tady si Kubina může kopat. Ne, nejdu si zahrát, já boty nemám. Sofí chce na zmrzlinu, víš, tak já jdu s ní. Tak pojď taky. Pojď. Pak si sem půjdeš zaskopat. Ne, mě to nehází, Kubino. Tak pojď, jdeme. Sofí, kam jdeme? Na zmrzlinu. Nazdar. Jde na zmrzlinu. Tak se podíváme tady vedle na pláži.
Jakou mají zmrzlinu? Já, Sofie se plete. Sofie, musí dávat pozor. Tady chodí lidi. Ne. Tak jdem. Teď si dáme kousek, Sofie. A pak si se mnou zahraješ? Nebudu si hrát fotbal, nemám boty. Ale budeš si se mnou pinkat. S Kubinou. No, to budu ve vodě. Si půjdem se tý kousek a budeme na zmrzlině. Máma, jak chodíme na pizzu? Jo? Tady mají takovýhle pláže, ale všude písek, viď? No a pak o kus dál. Jsou zase kameny. A tady je zatím všude písek. A tady jsou zase kameny. No a tady jdem na zmrzlinu. Labková patrola. Jo, vypadá dobře. Mojí koru mami. Tak jakou? A tady byla čokoláda. Mami, tady je tlapkou. A chceš tlapkou patrolu? Ne, já chci jinou. Tak, tlapkou patrolu jsem si dala nakonec já. Sofie má Kinder Bueno a Kubina měl Snickers, viď? Jaká je? Výborná. No, zmrzlina 2 eura. Pod sprchou. A je úplně luxusní, ale už se mi roztejká, takže já se jdu do ní pustit. Tak, snědli jsme zmrzlinu a už přišel i táta s pokojem. A tady dovádí s Kubinou. Tak já se všimu. A teď vyhodí Kubinu. Mami, viděla jsi to? Sofie, prý chce taky vyhodit. Ale Kubina má asi nějaký záchvat. Tak Sofie, skoč. Si tak jaká je voda? Mnohu, jo? Jaká je voda? Tady. Je to Janek. Ne, mě neslyšej. Co by ty se bojíš, ty? Já koukám, no. Koukám. Počkej, Sofie, já musím natočit tou Kubinu. Cože mám? Ukázat divákům hory, jo? Hory. Tamhle, vej. Sofie, každý rok jsou stejný. No. Bydlíme takhle tamhle nahoře. Máme to do kopečka. Ale zase to máme za 62 euro za noc. Takže to jde, protože tady takové usenice to mají za 120. Sice ušetříme na ubytování, máme to do kopce. Ale zase si to tady užijem víc. Sofie, musíš se pustit, ale. No.
spirálu. A kolik stála? Nevím. Někdo okolo 5. Ježíš, kolik říkal táta? 2,5? Jo, 2,5. A kukuřici neměli, jo? A mají někde? Ne. A to se s nejí stěšil, viď? Ale na tohle taky. Dej mi kousek. Můžu tam. Spirálu. A je to dobrý. Já to půjdeme do bazénu. Do bazénu, jo. Nebo do moře. Tak já se tady chvilku rozvalím na dece, jako vorváň. A pak půjdeme, jo? Tak jo. Je dobrá zmrzka? Jo. Super. Co to tady máš? Je čiču. Vypadá jak Jinx. To je krásná, vej. Ta kouká. Já bych si vzal do mužu. Jak naše koulina. Ne, to je tady. To je chorvatská čiča. A to by... Tak tigr. Tak se tady lehne. Se nechá pohladit. Jak leží, hele. Mám, dívej. Nechá se pohladit, máš se... O tebe taky se nechá pohladit. Jo, mě tady pálí nohy. Já v tom betoně. Já jdu spíš do vody asi. Fouká strašný vítr. Tak jde, jak mám takhle ležet. Já jdu říkat koule. Koule, ahoj. Tak já ruku budu tady, jo, do vody. Jo. Tak my jdem teď se Sofí. Sofí si koupila tady spirálu. No. Byli jsme na vedlejší pláži. Jo. Za 2 pade, jak měl už i Kubina. No a je 4:30. Večer. No, večer odpoledne. Takže my už půjdeme pomalu na apartmán, se osprchovat, oblíknout. No, a je to štěrký, viď? No a půjdeme pomalu na večeři. Kluci zamluvili stůl tady na pláži v pizzerii. Tak půjdeme se napít, co, viď? Jo. No, jinak. To vypadá takhle. Ještě tady hodně lidí. A Sofie, ty to zbaštíš, já to pobalím a půjdeme. Jo? Tak jo. Tak jsme na večeři, dala jsem si frappé. A čekáme na jídlo. Koby, na co jsme si dali? To je můj. K jídlu. Pizzu. Jumbo. Táta si dal jumbo pizzu, jsme si dali šunku a sýr. Táta si dal cheeseburger. Tady, já jsem si dal kolu, máma si dala pepe. Pohár. To není pohár, to je frappé. A je to takový krásný pohár. Mm. Pak tu má, Sofí si dala džus, Šimon si dal kolu, Stepan si dal taky džus. Teta si dala. Jaký drink? Frisko, jako, u nás je to frisko, ale tady je to nějaký... Hele, lidi! Lidi! Sofí, budeš papat, jo? Pizzu. Jasný? A to už má večeři. Kubino, co je? Já jsem Brajče, dobrý. Je to dobrý? Vypadá pěkně. Vypadá pěkně. Ty si ještě počkej na pizzu, Sofie. Ne. Jo. Tak, my jsme si dali jumbo pizzu. Tak si Kubino dej. A bacha, je horká, jo? Já si nevím. Jak stála? Přes 12 euro. Já ti dám pět šunku a veš mi sírovou. Kluci mají taky šunkovou malou. Je dobrá? Jo. Tak, máme mají plný moře, tamhle hambáč, horká, viď? Tak, dobrou chuť. Tak vás zdravím z večeře, to jenom abyste to viděli z té druhé stránky, jak se tady jí. To říkala Andy už na začátku. No. Pizza nám chutnala, hambáč byl taky dobrý. Takže se tady ještě pereme s posledním kouskem a
A asi popijem, pozbíráme děti a půjdem nahoru, no. Jo, Andy má tady ještě kávu. Jak ti chutná pizza? Vynikající. Jo? Jak včera. My už máme po večeři. A Sofii nenapadlo nic lepšího, než se jít koupat zase do moře. Akorát, že tam šla... Šla tam v obličení, takže je celá mokrá. No, teď už tady plave. Já do vody nejdu. No, Kubna tam hází kameny. No, takže Sofii zase v moři, no. Nemůže se ho nabažit, no. Akorát, že bude domů v kalhotách. Teď zrovna plave. Takže pizza byla vynikající. Ani jsme ji nedojedli, protože byla hrozně veliká. Já tě vidím. Vidím. Já jsem tady u moře. Lidi, našla jsem lžičku. Taky běž lidi do koše. Děkuju. Tak Sofii, není tě zima. A moje to má jako kámošku. No, tak dopijem a půjdem do apartmánu. Budu stříhat pak z dnešního dne, jak to mám hotový. Tak, my jsme přišli z večeře, z pláže a už se budeme dneska loučit. Začíná byla dobrá. No. Jsem si hambáče, za novokama, klasika u pláže, Andy jamblopicu. No, až jsme se přinesli domů, protože ve třech jsme to vůbec nedali. Uvědom. Děti se ještě koupou, protože byly znovu v moři. To jsem ukazovala Sofii, jak se koupala. A budeme zase zítra pokračovat. Dneska jsme přišli dřív, už nemám hodinky, ale nějak kolem 9. A já se chystám do auta pro flešku, pustím tě tam jako pohádku na televizi. A budu spát, bude klid. A trošku se ještě dospíme po včerejšku, no. Jsme trošku ještě unavený, ale je tady super, počasí dobrý, ale jídlo dobrý, pláž taky skvělá. No, máme písek. No. A teď zrovna vyšlo video z prvního dne. Teď. Jo, teď by to mělo být. Takže já půjdu dělat další a... Takže my ještě půjdeme stříhat, trošku budeme odpočívat a určitě se vám zítra ozveme s dalšími informacemi, co je novýho, jak jsme byli a co děláme. Zítra budeme pokračovat. Zase na pláži, klasika. Tak se mějte. Jo. Ahoj, čau.